chtěl bych se vás zeptat, kdo z vás se bojí využití umělé inteligence v rukou českého státu? Dobře. K tomu, aby se opravdu stát mohl, respektive takhle, bojíte se částečně právem, protože zejména silové složky už to částečně používají, nejčastěji se s tím ale potkáte, když vás vyfotí radar při rychlé jízdě. Co se týká běžného fungování státu, nepotkáte se s tím nějak často, a to zejména z toho důvodu, že k tomu, aby stát nasadil umělou inteligenci, tak potřebuje mít vizi, potřebuje chytře tu technologii použít, inovativně přemýšlet out of the box, a toho se v podání českého státu nemusíme moc bát, což bohužel já teda trošku předbíhám, o čem budu mluvit. Kopírovat od Číny, ne? To snad ještě u nás legislativa bude dobrá. Tak já vám ukážu, jak vlastně krize v covidu, jak poznáte chytrý stát, podle toho, jakým způsobem se zachoval právě v nějaké jakoby trošku netypické situaci, nečekané situaci, jako byla krize covidu. Ukážu vám to na příkladech českého státu, je to velmi snadno, ale aplikovatelné i do zahraničí. Možná si pamatujete, když to všechno začalo někdy únor, březen, tak stát poměrně rychle začal reagovat a řešil, OK, zastavila se nám ekonomika, musíme té ekonomice nějakým způsobem pomoci. A pomohl několika programy, antivirus, ošetřovné, COVID programy od Českomoravské záruční a rozvojové banky. Co byly měly tyhle programy společné? Typicky se jednalo o to, že se vlastně s tím jste mohli tu žádost podat elektronicky, ale ona spadla do klasického v úzovkách papírového procesu a vyřizování té žádosti, což byly statisíce firem, statisíce žádostí jednotlivých lidí, tak každou z nich měl v ruce úředník. Sice ji měl v ruce v úzovkách na obrazovce, ale museli na ní kouknout, museli nějakým způsobem zpracovat, překopírovat z jednoho aplikace do druhé a poslat dál. Druhou společnou věcí, které tyhle ty programy měly, je, že díky tomu samozřejmě ta pomoc trvala velmi dlouho. To znamená, běžně se stávalo u antiviru, že na ty peníze jste čekali 20, 25 dní, u ošetřovného to bez problémů trvalo déle než 30 dní a u těch COVID programů spousta těch žádostí není vyřízena doteď. Druhou věc, kterou měli společnou, je to, že aplikovali princip nedůvěry. Když jste podali nějakou žádost, bylo na vás pohlíženo jako na zločince, který chce stát okrást, takže všechno bylo potřeba řádně zkontrolovat a když jste prošli kontrolou, tak vám byly milostivě vyplaceny peníze. Existuje druhý postup. Máme příklad i z České republiky, byl to program 25 na ministerstvu financí. Ten fungoval tak, že jste podali žádost, poměrně primitivní, ta žádost víceméně automaticky proběhla celým tím jejich systémem, což samo o sobě na ministerstvu financí je co říct, protože ten jejich systém je starý asi 28 let. A nic se tam předem nekontrolovalo, nebo téměř nic. Formálně ano, ale nekontrolovalo se, jestli máte nárok, nemáte nárok. Ten program byl postavený poměrně volně. To znamená, že ty peníze jste dostali velmi rychle, v horizontu jednotek dnů. Ta žádost byla vyřízená velmi rychle, peníze přišly velmi rychle. To je ta správná pomoc. Tady bylo krásně vidět, jak tento princip byl aplikován jinde v zahraničí. Tam byly velmi podobné programy. Měli dva rozdíly. Za prvé, všechny ty programy byly přesně v tom principu my věříme, požádejte, my vám pošleme peníze a kontrolu budeme dělat zpětně. Druhý princip, který tam byl, je, že většinou se jednalo o dva, maximálně tři programy v rámci celé státní správy, které byly velmi široké, takže postihly víceméně každého. Tak to fungovalo v Německu, ve Velké Británii, ve Spojených státech. Obecně anglosaský svět v tomhle tom je výrazně napřed. Takže to je jiný způsob, jak se to dá udělat. Takhle poznáte, když se to dělá chytře. Když skutečně ten stát přemýšlí, jak pomoci. A jak pomoci tak, aby ta pomoc skutečně byla účinná. COVID akcentoval i různě špatné vlastnosti. Já bych to rád ukázal na chytré karanténě, což je téma, které nás teďka malinko zase dohání. Chytrá karanténa samozřejmě v dubnu, v březnu letošního roku byl velký šok, byl to velká zátěž na zdravotnictví, bylo to velká zátěž zejména na hygienické služby, které byly vysloveně analogové. Fungovaly velmi, velmi analogově. A stát měl 6 měsíců na to připravit se na druhou vlnu, na to, co potkáváme dneska. A velmi přesně se ukazuje, že v tomto selhal. Jednalo se o transformační projekt. Ten transformační projekt musí splňovat nějaká pravidla, aby fungoval.
A velmi dobře se ukázaly ty největší nešvary státní správy, které prostě potkáváme vždycky. A tady byly akcelerované a výrazně horší jenom proto, že se spěchalo, že ta změna bylo potřeba provést rychle a stát vlastně v tom absolutně selhal. Ať už je to výmluva na legislativu, ať už je to utajování základních dat, zejména z toho důvodu, aby nebylo vidět, jak špatně ten proces funguje. Jo. Mizerný leadership, zkuste si někdy poslechnout premiéra Babiše nebo ministra Vojtěcha. Asi se vám bude chtít brečet. Takže to je taky, to je jedna z věcí, kterou krize jako COVID poměrně silně akcelerují. A krásně je na nich vidět, jaké jsou strukturální problémy českého státu. Dlouhodobé, dlouhodobě neřešené. A když mluvím dlouhodobě neřešené, tak myslím 9-10 let i déle. Zejména je to způsob práce. Dneska se ve státní správě pracuje, když použiju trochu technický termín, systémem waterfall, to znamená, že dlouho budete definovat obrovský celek, nějakou aplikaci, nějaký systém, jak má fungovat, pak ho dlouho soutěžíte, pak se dlouho vyrábí, uplynou 3-4 roky, stojí to stovky milionů korun, pak se to nasadí a zjistíte, že potřebujete něco jiného. Agilní, postupné vyvíjení je věc, kterou státní správa víceméně neumí a ani ji nechce umět. Další věc, která dlouhodobě je struktura zaměstnanců. Když srovnáte státní správu před 10 lety a dneska, tak z hlediska struktury zaměstnanců je velmi podobná. Z hlediska toho, jaké jsou tam profese, kolik těch zaměstnanců v jednotlivých profesích je. Když ale srovnáte, kolik IT systémů za těch 10 let v rámci státní správy vyrostlo a o které je potřeba se starat, tak zjistíte, že oddělení IT oddělení na ministerstvu, nějakém průměrném, které má 10 lidí, tak se před 10 lety staralo o čtvrtinu, pětinu systémů, než se stará dneska se stejným množstvím lidí. Jak to asi může dopadnout, jak to asi může vypadat. Struktura řízení, klasická věc, znáte to z velkých korporací. Pokud jedete velmi tvrdě hierarchicky, je to velmi neefektivní způsob. Česká správa neumí fungovat jinak, než velmi tvrdě hierarchicky. Velmi složité je se tam napojovat napřímo v rámci jednoho úřadu. Nedej bože, když chcete mezi různými úřady, to už je úplné peklo. Samozřejmě uzavřenost, data, APIčka, jsou to všechno věci, které se samozřejmě mění. Mění se k lepšímu, ale mění se velmi, velmi pomalu. Hodně těch věcí má základ v legislativě, ale i ve zvicích. A opravdu to, co chybí státní správě, je flexibilita a inovativnost. Já vám ukážu pár dalších příkladů. Ale velmi často se mluví o tom, musíme digitalizovat český stát, nebo musíme vůbec nějaký stát digitalizovat. Říká se to i v Německu, mluví se o tom v dalších zemích. Český stát je digitalizovaný. V českém státě nenajdete moc šanonů, nenajdete moc procesů, kde by figuroval papír. Ano, skoro všechny procesy fungují v počítači, stává se, že si to ty lidi vytisknou, chvíli to jde po papíru a pak to zase jde zpátky do počítače, ale obecně můžeme říct, drtivá většina procesů české státní správy je zelektronizovaná. Problém je ten, že je zelektronizovaná blbě. Je to prostě zelektronizováno tak, že se zdigitalizovala papírová cesta. Nevyužily se žádné výhody digitálního kanálu, žádné výhody počítačů, zrychlení, zkratky. Je to podobné, jako kdybyste stavěli dálnici přesně jakoby ve stopě koňské stezky. Ono by to bylo pěkně široký, nebyly by tam hrboly, ale bylo by tam spousta zatáček a stejně jak byste tam nemohli jet rychlejší než 30. To, že ta dálnice vede rovně, to, že jsou tam tunely a mosty, to je ta zkratka. A tyhle ty zkratky v rámci elektronizace státní správy neproběhly. A tato zkratka, to je ta strašně důležitá věc, která nám chybí. A schopnost ji udělat. Druhá věc, kterou státní správa má, je, že je reaktivní, nikoliv proaktivní. Je to jako v automatu. Aby ze státní správy něco vypadlo, musíte tam něco hodit. Musíte tam hodit nějaký formulář, nějakou žádost. A na to oni zareagují a pošlou vám to zpátky. Jak by to mělo být správně? Správně by to mělo být, já vám dám příklad, když se vám narodí dítě. Když se vám narodí dítě, tak dneska musíte informaci o tom, že se vám narodilo dítě, správně poslat asi na 12 nebo 13 úřadů. Většinu z toho neuděláte. Správně by to mělo fungovat tak, že když se vám narodí dítě, tak to doktoři oznámí matrice,
matrika tuhle tu věc zapíše do státních systémů a všechny úřady, které jsou všude možně, tak o tom budou automaticky informovány. Ale to není všechno. Stane se taky to, že vám ze sociálky přijde mail, SMS-ka, datová zpráva, kde vám pogratulujou k narození dítěte, popřeju vám hodně štěstí a současně vám řeknou, podle zákona máte nárok na takové a takové dávky na děti. Pokud s tím souhlasíte, nemusíte dělat nic, pokud nesouhlasíte, odpovězte nebo přijdete k nám. 99% lidí nebude v žádném případě proti, bude souhlasit s tím výpočtem, který udělal stát. Stát ty tabulky má, stát ví, jaký máte nárok na dávky na děti. Takhle by to mělo fungovat. Dneska to funguje tak, že pokud si nepožádáte, nedostanete nic, přestože ze zákona na tu dávku máte nárok. Nemluvím o tom, že já nevím, kolik let, 20 let slyšíme, že politici říkají, nebudou obíhat občané, budou obíhat data. Jo, to už je taková floskule úplně nudná, no tak k tomu stále nedochází, když teď máme teda schválen zákon, který to konečně asi zařídí po těch 25 letech. Zákon o právu na digitální službu. To, co rozhodně státu chybí, je schopnost kontinuálního vylepšování. A k tomu se za chvilku dostanu. Proč tomu tak je? Naše státní správa z hlediska zejména jakoby té digitalizace, z hlediska toho těch IT věcí a procesních věcí je velmi decentralizovaná, nejednotná. Když se kouknete, jak ty systémy jsou připravené, jak s vámi komunikují, jak vypadají, jaký je tam postup práce s nima, tak jsou primárně určené pro úředníky, aby vyhověli potřebám úředníka, nikoliv občana. Jsou extrémně neefektivní. Znáte někdo systém, který se jmenuje CRAB? CRAB? Systém, a tamhle jeden, jedna, dva. Systém CRAB je systém na správu nemovitostí českého státu. Český stát vlastní několik desítek tisíc nemovitostí a úřad pro, jak se to jmenuje, úřad pro, prosím? Jo, pardon, já myslím, že mi někdo napovídá. Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Si tento systém pořídil v roce 2012 od firmy IBM a zjednodušeně řečeno, když to malinko přeženu, ale ne moc, tak je to Excelová tabulka, kde je prostě 10 000 položek a tam je napsáno adresa a jak je to velký, jak je tam pronájem, kdo tam je v pronájmu a tak dále a tak dále. Tento systém do dneška stál asi 3 miliardy korun. NKÚ spočítalo, že vedení jedné nemovitosti v tomto systému stálo 250 tisíc korun měsíčně. Nikoho to nezajímalo, každému to bylo jedno. Máte dojem, že se vás někdy stát zeptal, jak jste byli spokojeni s jeho službama? Jestli se vám to dobře vyplňovalo, nevyplňovalo? U státu se vám to nestane, u Alze vždycky, u MOLu vždycky, ale u soukromého subjektu, u státu ne. Ale přitom vy jste stejně tak zákazník státu, jako jste zákazník Alzy. Když jsem byl součástí digitálního Česka na ministerstvu vnitra, tak jsme měli takové cvičení v roce 2018, kdy jsme obešli všechny státní úřady a ptali jsme se jich na vlastně připravenost. Měli jsme takový dlouhý dotazník a 3 hodiny jsme si s nima povídali, stop management těch úřadů, a vlastně jsme se jich ptali na jejich připravenost, na nějakou digitalizaci, na nějakou transformaci do moderního systému. A jedna z otázek byla, podle čeho je měřena vaše kvalita práce, podle čeho ostatní určují, podle čeho vy se dozvíte, že děláte svoji práci dobře. A prakticky nikdo nám nebyl schopen odpovědět. Až na jednoho pána, je to šéf IT na MPO, pan Marčan, Bart, který je tam 30 let. A ten řekl, jediné kritérium, podle kterého já jsem hodnocen, je naplnit zákon. Nikoho nezajímá, za kolik peněz, v jaké kvalitě, jak efektivně, ale jenom, že naplním zákon. Což je strašně smutné. Tenhle ten přístup státu k vlastně k jeho službám se dá krásně změřit i na tvrdých datech. Tohle jsou data z OSN, o e-government development indexu, a je to index, který počítá vlastně míru používání a míru elektronizace státní správy. V roce 2008, což je docela důležitý datum, jsme byli 25. na světě. To je rok, kdy začaly vznikat datové schránky.
datové schránky byl totální unikát, který téměř na světě nikdo jiný neměl a ještě dodnes nám je spousta států závidí. Od té doby, ne že by se to u nás zhoršilo, situace u nás je furt stejná. U nás od té doby státní správa příliš věcí nezlepšovala. A je to na těch číslech vidět. Začali jsme klesat, protože všichni ostatní začali makat. Všechny ostatní státy začaly vylepšovat svou interakci s občanem a u nás se k ničemu nedělo. A skončilo to tak, že jsme 54. Těch čísel je víc, tohle je DESI index, tím vám občas bude mávat v televizi před očima premiér, protože je hrdý na to, kde tam jsme. Ve skutečnosti vidíte, to jsou evropská čísla, je to index Evropské unie. My jsme někde v horší polovině celkově. Ale co je docela dobré si říct, z čeho se ten index skládá. A já vám to ukážu. Skládá se z 5 položek. Jedno je konektivita. Tam si všimněte meziročně, mezi rokem 2019 a 2020, to jsou čerstvá čísla, jsme klesli na 24. místo. Víceméně jenom kvůli tomu, že v České republice je oproti jiným státům v Evropě malé množství optických sítí. Souvisí to samozřejmě se stavebním zákonem, kdy u nás je extrémně složité kopnout do země a položit tam kabel. Lidský kapitál, všimněte si, tam jsme velmi vysoko, 14. To vlastně znamená, jak máme vzdělanou společnost, jak lidé v České republice dokážou používat technologie, jak je používají pro svoji práci, jak je používají v domácnosti. Velmi dobré. Využívání internetových služeb. Neustále rosteme, ta čísla jsou vysoká. Když byste se koukli přesně do toho indexu, tak zjistíte, že se tam třeba skrývá, že 87% lidí používá pravidelně internet v České republice. Nebo třeba, že 78% lidí pravidelně používá internetové bankovnictví nebo nakupuje na internetu. To znamená, jsou schopni používat internet i k relativně složitým interakcím. Integrace digitálních technologií, zejména ve firmách, velmi vysoká. Na tom jsme téměř nejlíp. A pak je tady digitální veřejné služby, což jinak řečeno říká, jak lidé, jak občané používají digitální služby státu. A tam neustále klesáme na 22. místo. Celá tato show, o které jsem vám dneska říkal, celé IT, celá infrastruktura IT stojí ročně 24 miliard korun na centrální úrovni a na úrovni samospráv. Každý rok zejména udržování tohoto systému stojí 24 miliard korun, což je asi miliarda euro pro předkladatele. Je to blbě představitelný. Já jsem teda rád, že jsem před lidmi, někteří z vás si to asi představit dokážou to číslo, většina lidí si to číslo představit nedokáže. Takže jsem udělal pár přirovnání, abyste si představili, kolik peněz to je. Za ty prachy, za posledních 10 let jste si mohli koupit všechny byty v Hradci Králové. Za ty samé peníze, respektive ne za ty samé peníze, za polovinu těch peněz, za 5 rozpočtů na IT České republiky, Musk postavil SpaceX a začal posílat rakety do vesmíru. Takže jsme už v roce, kdyby jsme ty samé peníze od roku 2008 dávali do raket, tak už lítáme do vesmíru. Za tyhle ty peníze jsme v horší polovině Evropské unie. Šílený. Jak z toho ven? To není úplně jednoduchá otázka. Je to jednoduchý úkol, je to vlastně poměrně složitá transformace státu. Nedá se změnit jedna věc, musí se těch věcí měnit víc. V každém případě je potřeba si uvědomit několik věcí. Není to digitalizace stávajících agend, to je to, co už se proběhlo. Stávající papírové agendy byly zdigitalizovány, ale nic se na tom procesu nezlepšilo, nezefektivnilo. Takže vlastně znamená to, navrhněme každou agendu znova tak, aby jsme co nejvíc používali výhody digitálních kanálů. Druhá věc, kterou je potřeba si uvědomit, v žádném případě to není IT problém. Je to zejména problém designu, architektury, procesů. Je to problém legislativy, protože my máme v České republice poměrně hloupou legislativu, která je velmi detailní a popisná.
Takže velmi často v české legislativě najdete, že takovou a takovou věc, přímo v zákoně najdete takovou a takovou věc, musíte udělat na formuláři XY. To je úplný nesmysl. Jo, tahle věc má být ve vyhlášce nebo v nějaké podzákonné normě. A IT je jenom menší část z toho. Takže to je potřeba si uvědomit. Vůbec to není IT problém. Druhý, další důvod, proč to není úplně jednoduchá operace, že stát sám o sobě je poměrně hodně složitý. On vlastně bobtná, neustále se zhoršuje a upřímně řečeno v poslední době, v posledních 10-8 letech, mám dojem, že má problém uřídit sám sebe, na to, že ještě aby řídil svět kolem sebe a nás. Neodpovídá, nepracuje se základními otázkami. Kromě toho samozřejmě, víte, je tam rezortismus napsáno, kromě toho, že tam je jakoby velká, řekl bych, jako velké spory navzájem a je tam nízká kooperace, tak vlastně se vůbec neřeší, kdo je zákazník, pro koho to děláme, neřeší se otázky odpovědnosti, neřeší se otázky výkonu, efektivity a tak dále, a tak dále. Stát samozřejmě přirozeně je velmi konzervativní. Je to jako velká korporace, akorát horší. Velká korporace většinou má nějaký cíl vydělat víc peněz akcionářům, mít víc zákazníků, něco takového. Takovouhle motivaci, takový společný cíl ve státní správě není. Druhý problém je, že k tomu, aby se dalo něco transformovat, tak vlastně musíte udělat inovaci. Musíte něco změnit. Každá změna je nebezpečná, protože je riziková. Každá změna přináší riziko toho, že se to nepovede. Věc, kterou, a za to trochu můžeme i my jako veřejnost, jsme způsobili, že státní úředník se dneska bojí udělat jakoukoliv změnu, protože za jakýkoliv i malý neúspěch je velmi silně kritizován. Neodpouštíme neúspěch. Nedáváme možnost státní správě, aby se poučila ze svých chyb. I my se budeme muset změnit, nejenom státní správa. Když před 10 lety, teď je to 10 let, ve Velké Británii James Cameron řekl, já chci moderní stát, pojďme to nějak udělat. A požádal tehdejší digitální šampionku, což byla paní, která prodala startup obdobný jako je Invia v České republice, tak ona přišla s heslem revoluce, ne evoluce. Já jsem tohleto heslo zkoušel poslední 3-4 roky prosadit ve státní správě, ale je to těžké, to slovo revoluce je příliš revoluční na státní správu. Tak to jsem to trochu změnil. Transformace, ne evoluce. V každém případě to znamená jednoduchou věc. Pokud tuhle tu změnu by potřeba udělat, je potřeba ji udělat centrálně. Ta vize, jak se to má změnit, musí být centralizovaná. Nemůžeme to nechat na každém úřadu zvlášť, protože to dopadne tak, jak je to teď. Ale realizace samozřejmě musí být decentralizovaná, nechceme si stavět vlastní státní IBM. Co je k tomu potřeba? Potřebujete k tomu premiéra, který má vizi cíl, kterému důvěřujete, že to chce skutečně udělat a prosazuje to ve veřejnosti. To u nás nemáme. Potřebujete někoho, kdo tu práci odvede. Chief Digital Officer například. U nás máme člověka na pozici digitální zmocněnec, který nemá pravomoce, nemá budget, nemá tým, má jenom tu funkci, ale nic k tomu. Tomu chybí. Všechno, co je důležité, tak mu chybí. Tahle ta pozice je klíčová. Tahle ta pozice vznikla ve všech státech, kde se o tu transformaci pokusili a většinou úspěšně. Německo, Dánsko, Estonsko, kompletně celá Skandinávie, Velká Británie, Spojené státy, Austrálie, Nový Zéland, všude vznikla tahle ta pozice. Nemáme. Potřebujete, aby tuhle tu vizi přijala kompletně celý vládní tým, aby nebojoval proti sobě, ale aby spolupracovali a vzali to za sebe. To jsou ty lidi, kteří v konečném důsledku drží budget, který drží lidi a kteří v jejich rezortech potom k té změně dochází. Nemáme. A pak potřebujete ještě druhou věc. Aby ta změna byla udržitelná dlouhodobě, tak většinová politická reprezentace s ní musí souhlasit. Musí ji podporovat a nesmí nastat ta situace, že v dalších volbách se to otočí přesně na druhou stranu. To je jediný bod, který u nás máme. U nás paradoxně největší tahoun digitalizace je poslanecká sněmovna, která byla napříč všemi politickými stranami se schopná dohodnout na základních zákonech, jako je zákon o právu na digitální službu. Říká se tomu i digitální ústava.
byla schopna se dohodnout na tom, že se budete moci ke státu přihlašovat pomocí svojí bankovní identity, to znamená, že se přihlásíte do internetového bankovnictví a pomocí tohohle přihlášení můžete komunikovat se státem, to znamená, je to výrazné zjednodušení, nepotřebujete žádnou čtečku občanek a podobné věci. A všechny tyhle ty věci prosadila zejména proti odporu ministerstva vnitra, které je v České republice za digitalizaci zodpovědné. Takže tohle je docela dobrý. Takže asi vidíte, není to tak složitý, když se sejdou správné okolnosti a ty se bohužel nesešly. Takže děkuji za pozornost. Já hrozně moc děkuju panu Bláhovi za skvělou přednášku. My tento sál musíme vyklidit v 19.00, to znamená, že máme 4 minuty, ale abych přece jenom dal prostor na jednu otázku do pléna na pana Bláhu. Tak má někdo otázku? Ano, tady pan Zvukař má otázku. Co na to Babiš, ptá se pan Zvukař. Pan Zvukař se ptá, co na to Babiš, to není dobrá otázka úplně, protože on technici moc nerozumí, pro něj to je marketingová záležitost, takže on vnímá digitalizaci jako věc, která je marketingová, která mu pomůže získat další hlasy, ale nevnímá ji jako skutečnou potřebu a nevnímá ji jako transformační proces. A tam se hlásil ještě někdo, třeba bude ještě lepší otázka. Pardon, tak tady pan kolega. Děkuji. Já bych se chtěl zeptat, pokud bychom vlastně splnili všechny podmínky a měli bychom pana premiéra a vládu a CDO a podobně, z historického hlediska, jak dlouho by nám vlastně trvalo ta transformace? Jak dlouho by to trvalo? Nečekejte, že by to trvalo méně než 10 let. První změny se projevily třeba ve Velké Británii, kteří byli velmi rychlí, tak tam se první změny projevily velmi rychle, protože šli po tom nízkovisícím ovoci a po těch nejviditelnějších věcech, což je naprosto správné, jak to má být. Za rok a půl vlastně všechen obsah, všechny informace o státu se dostaly na jednu jedinou stránku v přehledném formátu. Ale potom samozřejmě tam musíte změnit třeba právě legislativu, musíte změnit ty IT systémy, zatím hodně věcí vysoutěžit, takže je dobré počítat s tím, že to je věc, která trvá 6 až 10 let a pokryjete tím třeba 70% systémů, které ve státní správě jsou a některé budou trvat ještě déle, protože jsou prostě složité nebo politicky komplikované. Takže pod 10 let nečekejte. Děkuju.